Srdečně zdravím, vítám vás u siderického kompasu na měsíc únor. Já už jsem tady připravený, i když to není tak úplně docela pravda, protože jsem teď dojet obídek, tak jsem spíš takový, že bych se radši vyspal. Nicméně zase jsem za stůl. Jsem připravený, udělal jsem si představu o tom, na co se spolu podíváme a nejdřív vytáhnu kartu jak nahoře, tak dole pro všechna znamení a pak mi chodilo, že v průběhu věšteb budu používat tarot rock'n'rollové věštkyně, případně šáhnu do karet drahých kamenů od Margaret N. Lambeau. A pak ještě něco možná doladíme automatickou kresbou, budu to tak nějak míchat, jak mi to bude chodit. Možná u někoho budu vykládat z karet, možná u někoho pojedu jenom kresbu. Jo, že nechám to úplně jako volně. Tak, ale co máme teda společného? To se podíváme. Je to siderický kompas na měsíc únor. Tak kdo ví? Siderický kompas pro mé členy na měsíc února. Vyšla tu karta obrana. Princip nahoře. Konstruktivní kritika. Princip dole. Oběti. Syntéza duchové minulosti. Nebo výsledek cesty obrana. A chce se mi říct, ať budete chtít situaci vyřešit jakkoliv, stejně to dopadne tak, že budete v pozici toho defenzivního bojovníka, toho ochránce, protože tady bude potřeba v tom životě teď stát pevně za svými pravidly, za svým řádem a budete muset ty věci vykomunikovat jasně a s láskou a bez jako odsouzení toho druhého, ale s jakoby pevnými limity. Jedná se o váš prostor, o váš život, o váš pocit. O váš pocit z toho, co se děje. Princip nahoře konstruktivní kritika. Chodí mi, že od někoho se vám dostane dost nekonstruktivní kritiky. Která bude spíš jakýmsi vměšováním. Někdo se vám tam bude stavit v jiném světle. Ne proto, že bych chtěl hrát nějakou komedii, to ne, ale protože třeba v tu chvíli nemá daný úsudek. Je třeba jeho úsudek zamlžený a teď se vrátím k druhému kartopádu tohoto roku, který se nazývá pornografický vztah. Třeba jeho úsudek zamlžený před tlakem sexuální energie. Takže on třeba někdo neupustí páru tam, kde by měl a teď se to začne jakoby točit proti vám v jiném jako smyslu. Konstruktivní kritika je také zmíněna proto, že vlastně vy můžete mít konstruktivní připomínky k situaci, která se vám děje. Když řeknu, tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí, je to jasně vyjádření jako mého postoje. Je to jasná konstruktivní kritika s cílem cítit se dobře v tom, co se právě teď děje. Oběti, princip dole. Tam mi chodí, asi se napiju. Oběti, tam mi chodí a teď se vrátím k tomu, že někdo s váma nehraje komedie, ale přesto na začátku bude jiný než na konci. Zřejmě se stočí do pozice oběti. Ale vy máte vědět, že obětí jste v tu chvíli vy, že se vás ten druhý snaží manipulovat do pozice toho, kdo ubližuje. Princip dole, oběti.
Tam mi chodí něco ve smyslu vyjasnit si sám pro sebe, kdo je ve skutečnosti v danou chvíli obětí. Duchové minulosti to můžou ozřejmit. Třeba tím, že ten druhý něco na sebe prozradí. Nějakou svou ztrátu, třeba ztrátu milované osoby, která zemřela mnoho let předtím. Možná vám převypráví kus svého příběhu, ve kterém vy zahlédnete to, proč je takový, jaký je. Přesto stále tam zůstává obrana. To znamená, vy tam nejdete do soucitu, falešného soucitu s jeho lítostivostí, nebo s jeho nedospělostí, nebo ne. Vy obraňujete v tu chvíli své hodnoty. A nemusí to být ten defenzivní útok doslova, ale může to být, že neustupuju ze své pozice. A čekám na to, až ten druhý z pozice té své oběti vystoupí a třeba řekne, co potřebuje. Že ten druhý může vymyslet tisíce jednu věc, jak vás zatáhnout do té své komedie. Nevím, teď jiné slovo. A on třeba řekne, ale ty jsi říkal, že jsi mi slíbil a ty jsi... A teď je vidět, jak to ve skutečnosti je. A vy jste přitom předtím zmínili, no tak je možný, že ti pomůžu. Uvidíme. A ten druhý s tím začal kalkulovat, počítat a nebral. A bral to jako uzavřenou věc, ne jako, jako závazný slib, ne jako věc, že k dalšímu prodiskutování. Což on nepochopí. Tam ta obrana mi chodí jakože převzetí větší odpovědnosti za to, co se děje. Že tedy jsem si ho nějakým způsobem přizval do svého života. Jo, tady když třeba by ten člověk za váma přijel od někud a přijel by k vám a u vás narušoval váš osobní prostor, tak bych si za to převzal odpovědnost, že jsem si ho tam jako vpustil do toho života, třeba jsem ho dobře neznal, nebo jsem si myslel, že ho dobře znám, špatně jsem ho odhad. Tak teď si za to převezmu odpovědnost a v klidu vytyčím jakoby ty hranice. A protože se tam staví do té oběti, tak tam v tu chvíli teda převezmu větší odpovědnost, aby ho v uvozovkách vylifroval ze svého života, nebo aby ho odkázal do příslušných mezí. Třeba bude vyžadovat něco, co jste nechtěli udělat, ale nakonec to uděláte, ne proto, že byste přistoupili na jeho hru, ale proto, že převezmete tu větší odpovědnost v tu chvíli a pak si, až se situace vyřeší, a nasypete popel na hlavě a řeknete si, no, tak to byl blbej radžníši. No, mohl jsi to předpokládat. A rozumíme si? Jo, takže vlastně, jako kdyby v každém případě šlo o obranu a je potřeba za to převzít odpovědnost, za celou vzniklou situaci. Ještě mi chodí, co kdyby to bylo opačně, co kdybyste vy přijeli někam a objevili, zjistili o druhém něco, co vás šokuje, co není s váma v souladu, tak tam prostě je zase řešením ústup. Ústup z dané pozice. Hele, nezlob se, tohle to jsem nepředpokládal, nečekal, v tom se necítím dobře. A odjedu. Měj se pěkně. A může to být jak u práce, třeba jste něco zjistili u pohovoru, můžete z toho odstoupit, odstoupit od původní dohody, toto nebylo v plánu. A může se to týkat, nevím, návštěvy někoho, milence, milenky, který vás najednou do něčeho nutí, co nechcete. Nebo to může být konec konců i v rodině. Jo, a při návštěvě někoho z druhého kolene, toho jste dlouho neviděli a najednou, tyjo, tohle, to jsem teda nečekal. Chodí mi tam ještě pod tou kartou, že ta obrana je jako účelová, jako v tu danou chvíli a je to v pořádku. A později, když už jsou ty cesty jakoby rozdělené, tak mi tam chodí, mi může chodit, co si ten druhý myslí, jak ty věci má, co si tam se mnou zpracovává. A můžu cítit, jestli si to přinastavil, anebo tak už mě pustil, už mě nechce vidět. Že vlastně já mám za cíl si tam nechat jakoby otevřené dveře
A s tím, že řeknu tohle jo, tohle ne, tohle ne, tohle ne, třeba nelíbí se mi, že odhazuješ odpadky, nelíbí se mi, že když kouříš a řekl jsem ti, že tady je popelník, že prostě to sypeš dál tadyhle z balkonu dolů. A nelíbí se mi, že... Doplňte si cokoliv vás teď napadne, co se vám nelíbí, jako... Ten druhý to nerespektoval a dělal to jakoby dál, tak to si můžete říct. Jo, mám to k němu otevřený, ale řekl jsem mu jasně, co se mi nelíbí a stejnak to překročil. Teď si to ten druhej musí zpracovat a buď ten druhej ke mně zavře ty dveře, anebo já ucítím na dálku. Aha, aha, tak zdá se, že si to v té hlavě srovnal. To cítíte na dálku. To vám chodí jako myšlenka, dozhlasitá myšlenka, dozhlasitá úvaha. Není to, že byste nad tím přemýšleli, třeba obědováte a najednou vám přijde, aha, že by si to už jako odpustil tyhle věci pro příště. Takže vlastně to necháváte otevřený, aby celá ta situace se mohla jakoby uvolnit k prospěchu všech. Co když není cílem nenastoupit do té firmy? Co když cílem je stát si na své pozici a nastoupit tam za jiných podmínek? Co když si ta firma má něco jako zpracovat? Jo? Co když má nějaká pravidla a vy to máte nějak jinak a chcete dojít jakoby v souladu, tak je to zase jakoby dynamika toho vztahu. Funguje to takhle se vším, ale přestává to fungovat ten moment, kdy jsme tam nějakým způsobem zaháčkovaný, kdy tam něco chceme víc než ten druhej, a kdy tam nejsme v nezávislém postavení. Mistrovské postavení ztrácíme velmi rychle, pokud se vzdáváme svých vnitřních hodnot. Necháváme se skorumpovat, zmanipulovat a to funguje jakoby ve všech oblastech našeho života. Funguje to v citech. Jo, můj klíč je můj cit. Cit pro věci, cit na lidi, cit na situace. Kde mi chodí se tady držet jako za prsa. Ještě si tam dám tu ruku. Prostě já potřebuji cítit klid na tom srdci, že v tomto nastavení můžu v tom vztahu být, v tomto nastavení v té práci mohu fungovat, v tomto nastavení jsem spokojený i ve svém jako životě. Jo. Tak, ještě něco. Obrana. Ne, cítím, že to je všechno. Teď se pustíme do výkladu. Pokud by někdo z vás potřeboval, můžete si objednat videovýklad u mě na webu. Stále tam jsou dobrá varianta, čistý výklad nebo dotaz na jednu otázku. A řekl bych, že to pomůže. Tak, jdu na to. Užijte si to. Milí štíři, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho výkladu. No a pojďme se podívat na to, čeho máte dosáhnout v únoru. Tabulární křišťál, to už nějaké znamení mělo, ale nemusí být poselství úplně stejné, takže se ho pojďme přečíst. A když mluvíte, poslouchají vás druzí pozorně, máte pocit, že vás nikdo nevyslyší, ujasněte si, co přesně chcete sdělit. Použijte vizualizaci a představivost a vyšlete svůj vzkaz telepaticky. Když mluvíte, vysílejte zároveň i mentální obrazy od srdce k srdci, od mysli k mysli. A s tímto tabulárním křišťálem je spojený anděl telepatie, který má toto poselství. Když chci něco říct, lidé mi naslouchají a rozumějí tomu, co chci vyjádřit.
Komunikuji přímo ze svého srdce do srdce ostatních. Když mluvím, zároveň své myšlenky vizualizuji a snadno vysílám mentální obrazy mých názorů, nápadů a vůbec všeho, na čem mi záleží. Což je vlastně jakési prohlášení spíš než poselství toho anděla. Jo, že vlastně tady to máme shrnuté, tady z druhé strany je poselství jakoby ve formě sebeutvrzující afirmace. Nicméně je to nějaký váš cíl. Pojďme se podívat, čím se oddělujete. Nebo respektive, co vás odděluje od toho výsledku. Aby bylo něco tak, jak říká tato karta. Aha, to je zajímavý. Tak nic. Tak nic, tak vás jako nic neodděluje. To mě jako... To si tady napíšu. Nic ti nebrání. Tak zatímco ostatní tady musí makat jak šrouby, nebo makat ve smyslu, že jim to hodně stojí v cestě, no tak vám tam nestojí nic. Tak vám tam nestojí nic, to je dobrý. No... Tak proč by něco muselo pořád někomu stát, něco v cestě, že jo? Tak třeba sklízíte plody předešlé vaší práce osobní. No, takže se to tak jako může vlastně přihodit. No, to by smysl dávalo. Prostě jste makali v minulosti, teď sklízíte ovoce. V tom, že nemáte překážky. Otázka je, jestli si nějaký nepřiděláte. Tak jo, ještě mám chvilku míchat, ale proč pak tolik budeme míchat zrovna štíru? No, protože tady chtějí vypadnout tyhle tři karty. Tak, první cesta do neznáma, odklon od starého, takže vám vlastně jakoby stačí, když se už jenom obrátíte a vydáte se novou cestou. A nová cesta nutně neznamená podle návodu, plánku, mapky. Ne, můžu jít úplně do neznáma, úplně na blind. A bude to skvělý dobrodružství. Takže jako, wow. Chtěl jsem říct už Earth Mama, protože jsem tady v tom chvilku viděl královnu mincí. Je to jako kdyby královna mincí byla schovaná za ním. Úplně mi to tady tak chodilo. Takže je to jako, že skrytě působím na muže tím, že stojím za ním a podporuji ho v jeho vlastní cestě. A tím podporuji i přísun financí do svého života. Takže je tu... Mně to chodí jako druhý krok. První, obrať se od minulosti a ti do neznáma, a druhý, podporuj svého muže anebo muže, který ti zprostředkovává nebo přináší nějaké peníze, proto aby si jako pojistila sama sebe, svou přítomnost, vlastně tím ho ujistila o své lásce mi chodí. Jo, že budu stát za jeho vizí, za jeho plány. A třetí. No. Na to se podívám. Na to se podívám. Přemítání. Ještě přemýšlím, jako pobídka Bohu mi tam chodí. Já můžu přemítat, můžu meditovat, ale potřebuju taky dát nějakou obětinu. To je to správné slovo, které jsem hledal. Potřebuju dát obětinu Bohům. Proto, abych dostal to, co chci, aby moje cesta třeba dostala smysl, nebo aby můj miláček měl víc práce, víc penízků. Zajímavé je, že mě to má přivést jako k nějaké jasnosti. Ve vyjadřování.
Možná, že tenhle muž potřebuje, abyste se jasně vyjadřovali. Možná potřebujete nějakou účelnou komunikaci. Tu podporující spíš než kritickou. Ne tu strhující jako a to nedokážeš, a to nezvládneš. A ne, prostě mu bezvýhradně ti věřím. Vím, že to zvládneš. Vím, že to dokážeš. Já ti věřím. A papalala, jedu na víkend k mámě. No tak to tak trošku vypadá. Ale může to být. Tak jo, pojedeme na výlet. Zapadli jsme. Já ti věřím, že to zvládneš vyhrabat to auto. A pak jenom sedím a přemýšlím v tom autě, jestli se mu to podaří. Já teď kecám, dělám si srandičky. Ale rozumíte mi, jako o čem to tady je, že to je vlastně o bezvýhradné podpoře tomu muži. Já stojím za ním, neznamená to, že musím být vedle něj pořád. Já si můžu jít taky po svých a můžu si tvořit svoji cestu. A on potřebuje jenom o mě vědět. Že tam jako jsem, že když by potřeboval, že se může zeptat, nebo, a ne, že mu budu šlapat na paty a říkat mi, ale možná by si měl udělat tohle, možná by si měl říct kamarádce tohle, možná vás totiž znervózňuje, že tenhle muž přijde a říká, to já nevím, co mám dělat, jsem z toho úplně na kaši, já vůbec nevím, kde vezmu peníze, vy to tam berete jako a hozenou mušku do vody. No, možná by si měl nakonec za ním zajít. Cítíte to, jo? Co nemáte dělat? Jako máte ho vyslechnout, ať vám je v tom, jak vám v tom je, a pak mu dát bezvýhradnou důvěru, že to zvládne. A můžete říct, já vím, že tě to trápí, tak já teď pojedu prostě na víkend na hory. A ty tady v klidu zůstaň sám a přemýšlej o tom, co bys potřeboval, a ti nebudu rušit. Meditace pro tebe v horách, meditace pro něj doma. Nebo naopak. Tak jeď na hory, vyčisti si hlavu. Nebo pojedeme spolu na hory, vyčistíme si oba hlavu. Já si půjdu na běžky, ty si tam sedneš pod stromeček, do sedačky přikryješ si deku a dáš si svařáka, nebo jak se tomu řekne, rum. Nebo si dáš prostě rum. No takže v každém případě nějaké řešení by tu bylo, té situace. Je otázka, kterou z těch variant zvolíte, na který variantě se dohodnete, co trošku vychází z vaší, řekněme, povahy. Jo? Někdo z vás může být odtažitější, někdo z vás může být přítulnější. Podle toho se dohodnete na tom řešení. Ale chodíme dohodnout se. Konec konců nic tady nestojí v té cestě, věci se dají v klidu vyřešit a vy uděláte nejvíc, když se uklidíte stranou a nebudete nabízet řešení, ale to, že tam jste, když budou chtít, že to řešení třeba vymyslíte spolu. Tak tak. No a já se budu těšit příště. Pa pa. Thank you.